že se to podstoupil právě kvůli té 50. Jste si šetřil nožky až sem. Dlouho byl vidět, držel se vpředu, bojoval. Asi ano. To se nedá pomoct. Když jste byl první, tak jste asi trošku bojoval, že jo? A že jste byl vidět, když jste byl první, to se taky nedá popřít. No. Ale když se začalo pole poprvé výrazněji trhat, zdálo se, že Bauer odpadá. To je takový ten standardní průběh, no. Jo. Většinou v těch předchozích závodech to byl standardní průběh, pár kilometrů před cílem, Bauer byl vepředu, pole se začalo trhat a Bauer nestíhal, no. Jo. V těch posledních pár sezónách bohužel tak to bylo, ale teď to naštěstí bylo jinak. Teď to bylo jinak. No dobře, a třeba když se vám tohle v tom závodě dělo, že jste byl vepředu, teď se začalo pole trhat a vy jste takzvaně nestíhal, no tak jaký na to myslíte, jako že máte méně sil než ty druhý, to přece u takového zkušeného závodníka, vy musíte vědět, čím to je. No asi, jak jste zmínil Petra Nortuga, tak se šetřili víc a nebo jo. Jim to prostě líbě šlo. Jo. Já tenhle okamžik jsem i v tomhle závodě měl, ale naštěstí mnohem dřív před cílem, takže jsem se z toho dokázal ještě dostat. Dokázal dostat. Poslední výměnu liží jsem původně plánoval 15 kilometrů před cílem. Jste plánoval? Ano. Jo, jako to jste řekl před závodem, že budete měnit 15 kilometrů před cílem. Do tohle závodu byly pravidla dvě výměny liží během 50 kilometrů. S tím, že poprvé po 5 kilometrech a pak v intervalu 10 kilometrů. Takže ona to byla už taková vyšší matematika, ale propočítal jsem si, že budu měnit po 15. a 35. kilometru. A nakonec vlivem počasí se to během závodu úplně změnilo. No a on tady píše, sice pro mě bylo hodně těžké udržet se ve skupině, když všichni vyměnili lyže a jen já s Babikovem ne, ale když se mi to podařilo, ukázalo se, že budu mít výhodu. Ano, tak to tomu nerozumím vůbec už. Tam ty vyměnili lyže, pro vás to byla nevýhoda. Ano. Pak jste je vyměnil vy, pro ně byla nevýhoda, že už je měli vyměněný. A vy jste získal výhodu, že jste je vyměnil až teďko. Složitý. Není to složitý, já vůbec nechápu, co se tam teda děje s těma lyžema. To, že jsou ty čerství lyže, to tak jako to líp jede teda? Ano, jede to výrazně líp, protože od toho jarního sněhu tam máza, ten voz, který na těch lyžích máte, se výrazně zašpiní a ty lyže jdou mnohem pomaleji. Takže v momentu, kdy vyměníte za nové lyže, tak vám jdou výrazně rychleji než ty staré lyže. Takže na tom 35. kilometru, kdy, jak tady novinář píše, já s Bobikem jsme nevyměnili, ostatní ano, tak to byl ten efekt, kdy, jak jsem říkal, my všichni odjížděli, tak z každého sjezdu mi celá ta skupinka krásně odjela a já jsem si každý ten sjezd říkal, tak luky, a je to pryč. Vy jste si je prohlížel ze starých lyží? Ze zadu, jak vodíš. Tak krásně ze zadu a potřeba jsem se dostat dopředu. Navzdory pokusům o nástup však pole neroztrhal. I na 46. kilometr přijelo společně. Pole se neroztrhalo, nepovedlo se to teda. To znamená, že se utrhnete a oni se tak jako rozřadějí. Tak to je asi pojem roztrhalo, ale tam, já jak jsem vyměňoval lyže, tak samozřejmě jsem se zřadil za konec té skupiny a musel jsem se dostat před ní, takže chvíli mi trvalo, než jsem se tam dostal. A pak to přišlo. Ze zadu se však dotahoval Petr Nordhug, norský dravec, známý pro své obávané finiše. Vyšel mu i tentokrát. Nekompromisně se protáhl před Bauera a získal další zlato, už čtvrté. Za ním však na hlavu zvedal ruce vyčerpaný, ale mimořádně šťastný Bauer. To asi odpovídá, ne? Odpovídá. Co musíte omezovat jako? Tak přes léto nic, ne? Se neližuje? No bohužel není to tak, že my čekáme na sníh, až napadne, tak teprve dáme lyže a pak vyrazíme. Bohužel trénujeme už od začátku května a omezuje se to docela dost. A jak já jsem říkal, tak lyžuji docela dlouho. No. Perfektní výsledek, ale na druhou stranu cítím, že bych už chtěl trošku dělat asi něco jiného, takže zvažuji, jestli ještě chvíli pokračovat nebo se vrhnout jiným směrem. Aha, a co byste chtěl dělat? No, tak přemýšlel jsem koupit si nějaký ostrov a chvíli nedělat nic, ale trošku mi ještě něco... pomalu utrácet. Trošku mi ještě něco chybí. A tak uvidíme, no. Teď bych se rád přesunul spíš asi na tu stranu z toho sportovce, na takovýho těch, co radí, no. No. Těch máme dost, ale furt tam nějaký... Já bych mal, když mají takový zkušenosti jako vy, tak už právě. To samo o sobě má hodnotu, že? A dejme tomu, že bych byl mladý začínající český lyžař v běhu. Co byste mi tak jako dal základní instrukci, která se třeba v Česku tolik nedává? A co si myslíte, že chybí? No, tak
Teď jste mě dostal. Já myslím, že chybí to hodně. Chybí to hodně, na druhou stranu, kdo chce, tak dokáže i. No dobře, ale máme třeba nějakou českou školu, nebo já nevím, já se v tom tak nevyznám. Máme. Jo. Máme českou školu. A má nějaký chyby ta česká škola? No, myslím si, že už je na čase ji trošku pozměnit. Jo. Mm. A třeba tak na Mátkově, v jaký oblasti? V mnoha. Jo. No, já si myslím, bohužel, ale myslím si, že českému vrcholovému sportu, asi nejenom běžeckému lyžování, trošku ujíždí vlak. Já myslím, že to je daný, jak každý si pozdechne, samozřejmě nedostatek financí na mládež, na všechno. A samozřejmě ten svět a ta podpora toho sportu i od státních institucí. Jo. Hmm. Myslíte, že stát by to měl podporovat víc a líp? Tak já si myslím, pokud máme sport jako prevenci dětí před drogama, kriminalitou a podobně, tak asi by to měl uchopit. Pardon, a vy jste si nedal nikdy trávu? Trávu ne. Mm-hmm. Jinou drogu? A to asi nemůžu. Nemyslím doping, to je regulérní, ale myslím drogu. No určitě ne. Ne? Určitě ne. Antidopingové vyšetření, všechno OK? No ne, ale tak dobře, ale zase stát má podporovat, on to stát může podporovat, on se to pak někdy ztratí v těch předsednictvech, ty peníze, taky znáte to. Právě, že jo? Jo, takže ono, jak si podporovat je jedna věc a druhá věc je, aby ta podpora šla tam, kam má, tak jak má, že jo? No tak vy byste v tom chtěl trošku tady udělat osvětu, nebo to zlepšit, nebo že byste měl nějaký talenty, které byste se ujal? Jak jsem říkal, já zatím spíš zvažuju, co budu. Jo, vy zvažujete zatím, ano, že možná ještě závodit budete, že jo, ale kdyby ne, takže byste se pustil do tréninku. Opravdu, a proč jste se teda dral na čtvrté, když ten borci jezdí druhý? No, protože jsem chtěl potvrdit, že opravdu, jestli na tom druhém to tak je. Já jsem první, tam to nebylo úplně ono, druhý to bylo těžký samozřejmě, třetí úsek zase nebylo ono a chyběl mi ten čtvrtý. Jo, abyste zjistil, že taky ne a vrátil se na druhý. Přesně tak. No. A je něco ještě, prosím vás, u toho lyžování, když třeba 50 kilometrů běžíte, tak potom, tady jste si lehnul, ale to bylo z radosti, ne? Tak. Byla tam velká radost, bylo to i to vyčerpání, které no, bylo psáno. No, tak to vyčerpání mě zajímá. Jak dlouho to trvá, než pak můžete do dalšího závodu? Tak ono je to paradoxní, pokud se vám závod zadaří, tak dá se říct, nejste vůbec vyčerpaný. Tady si myslím, že v tom momentě jsem spíš si ten cíl užíval, a protože jsem věděl, že se jedná jednoznačně o moje poslední mistrovství světa, tak jsem si to chtěl užít a... Tak jste se tak radostně válel vlastně. Docela dlouho. Ne, to chápu. Bál jsem se, že začnu zbalit ten cíl a já tam pořád budu ležet a podobně, tak jsem se zvednul. No, já to chápu, ale druhá věc je, tak když člověk vyhraje, chápu, že se cítí líp, no ale nemohl byste běžet jako to samý ten den, to ne. No úplně ne, ale paradoxně... No úplně ne, ne. No tak. Tak mohl byste běžet 5 kilometrů třeba. No možná i 10. Možná i 10. Možná i 10. No, ale 50 ne. A jenom jsem chtěl říct, že pokud jdeme tomu ten závod vyhrajete, nebo jste druhý, tak máte pocit, že jste úplně čerstvý, v pohodě. A pokud dojedete 40, což znamená, že jste ten závod jel mnohem díl, mnohem méně úsilí, v úvozovkách jste tam vynaložil, no tak nemůžete chodit ještě tak týden. Taková je únava. Mm. A já si myslím, že to je hodně o té hlavě. Psychice. Hmm. A takový psychický doping váš nějaký? Máte něco nebo měl jste? No tak to se. Jak jste se motivoval? Teď nic nenapadá teda. No nebo jsou takový ty motivace, že jo, že ten člověk je naučený, nebo ho učí trenéři se motivovat. Teď jdu, vyhraju, já to tady rozběhám. Ne, tak na tohle já nevěřím. Vy na tohle nevěříte? Čili vy normálně bez hlavy dopředu? Prostě přijdu a jedu a potřebuju za tu čárou být první, tady se mi to bohužel nepodařilo, byl jsem druhý. Ale já jsem se na tenhle závod motivoval, dá se říct, od jara, kdy jsem řekl ano, příští sezónu je mistrovství světa, v klasice je tam 50, je to můj závod a za ním si jdu. Jo, no, tak on to ten novinář píše, že jste různě vynechával strategicky a tak dále, čili to se vědělo. Není to moc dlouho, no, čili chystáš nějakou vlastní desku? Jo, ale to bylo hodně dobrý. Jo, a nějak, jo, a... Tak to bych nějako CDčko a tam bych si dal svoji fotku a tam by byly vypsané moje písničky. No to by bylo úplně skvělý. Tak jo. Tam by byly teďko ještě to naspívat. A no a ty písničky, no dobře, a teďko třeba ty písničky, kdo by to psal, ty texty třeba, sama bys si napsala něco? No to asi ne. To nevím, jak by dopadlo, ale ne, tak asi by mi to někdo musel vymyslet. No to je jasný, no a to se dá říct nějakým textařům a oni by ti to napsali, jo. To chápu, a Londýne, pokud jde o muzikály, úplně ideální štace. Ale bude to těžký anglicky,
Budeš umět anglicky? To jo, ale tak i teď chodím na jazykovou školu, vlastně tam se učím anglicky. No, takže to by neměl být problém. No, ale ještě se musím učit. Jo? Jo. A ty ses tam byla podívat? Nebyla, ale hrozně ráda bych se tam šla. A byla ses někde podívat v cizině na muzikálu? Jo, já jsem byla na Mary Poppins vlastně v Americe a to, to bylo úplně úžasné. A kde v Americe, jako na Broadway? Jo, na Broadway. Jo. Jak se ti líbila Broadway? Úplně uchvatná a byla hrozně veliká tam. Jo. My jsme seděli ještě někde nahoře. Jako to divadlo, myslíš? To divadlo bylo hrozně veliký a viděli jsme třeba ty herce úplně takhle malinký, úplně ze zhora. No. Tak tam bys jako ráda případně to zkusila, jo? Ježiš, to bylo úplně úžasné. A proč? Proč by to nestačilo tady? No... Tak nevím, no. A... Jako máš pocit, že tady už to dobila vlastně, víš? Ne, ne, to určitě ne, ale chtěla bych to prostě vyzkoušet i někde jinde. Jo. A ještě mi řekni, když ty zkoušíš tu svoji roli, jak dlouho to zkoušíš? Tak, v průměru. Tak měsíc a půl. No, jako, takže s dospělýma celou dobu. Asi. Vlastně. Asi. Chodíš na korepetice? Jo. Mm-hmm. Kdo z korepetitorů ti nejvíc vyhovoval? Všichni byli skvělí. Ano, všichni byli skvělí. Ano. Prosím tě, je něco, co není skvělýho? Myslím, v rámci té práce. Asi nic. A nevybavuje se ti? Nevybavuje? Ne. A ty máš ještě sestru, že jo? Mhm, ano. Sestra tady sedí. Ano. A sestra taky zpívá takhle a tančí? Ségra už zpívá 2 roky a tančí. Ta tančila 7 let s Kvašou. Aha. Takže ségra hodně dobře jako tancuje a teď už i zpívá. A teď už i zpívá, ty taky tancuješ teda, jak je vidno? No, ale... No, co myslíš, že ti jde líp? To zpívání nebo to tančení? Možná to zpívání. Jo? A to tě baví, tak uvažuješ? Hrozně, strašně. Hrozně? Jo. Jo. Strašně. Takže bys si ráda zpívala taky něco svýho, jako? Mhm. Jo. Jo, a teď mám vlastně nový videoklip. Máš nový videoklip? Jo. Kdy vyšel? No, tak to nevím. A není to moc dlouho. No ne, tak, ale taky to jde. Já chci být tenhle fotograf, co pohrdá těma zařízeníma. Jako koncept. Jo, tak to taky takový jsou. Mám několik konceptů vymyšlených. Zaprvé pohrdám technikou. Jasně. Ať si dělají frajírci z reklamek, já fotím prostě jako z podstaty. Za druhý, vyfotím a je to hotový. Žádný... To jsem ale s váma já udělal teda. To bylo rychlý. Se mnou. No, protože jsem se tak photoshopácky tvářil. Ale žádný photoshopy, žádný prostě upravovačky, retušovačky. Vyfotím a je to hotový, jde to do knihy, výstavy a jedeme. Výborně. To jde, ne? No jasně, určitě. Kolik je takových fotografů? Kromě vás. No já se chystám, mě ještě nepočítej. No jsou taky, že několik určitě je, ale já to nejsem teda. No ne, vy jste tenhle ten drahota, aby se to drželo. Retušováníčko. Brada dolů. A vy retušujete? Ne, ne, já na to mám kolegyni, která to se mnou dělá. A fotíte, a vy fotíte taky pro časopisy, že jo? Teď fotíte pro Reportér třeba? No. Prostě, když se fotí zejména ženy, co s tím dost pak pracuje, ne? S tím Photoshopem. No, s tou fotkou té ženy. No, to se většinou dost pracuje. S tím se dost jako dělá. Já jsem někdy ani nepoznal na fotce, přestože jsem je dobře znal. A já to zase jako tak moc nepřáním. To je... Ne, ale ono se tam dělá úplně, že se člověk říká, jo, to když byla mladá, jo, to je z letoška, ale... No ne, ale oni jako tam na to koukají těm makropohledem a tam se nenechá nic suchá, co? No. Protože já to párkrát slyšel ty řeči. Jako těch fotografů, tuhle vrásku jí vynde. No ale to je jako nepoctivý. Tak to je prostě reklama. To jsou portréty. No ale i ty noviny, i ty časáky to dělají, že jo? No někdo to dělá, já to třeba někdo. A vy to neděláte? No ale oni si to dělají v redakci sami, ty retuše, ne? To si nedělají většinou. Ne? Ne. Já právě chci jít proti tomuhle trendu tím svým. Pravda, naholo. A levnejma foťákama, pravda ven. No výborně. To dělá vaše maminka. Vaše maminka točí pravdu vlastně, že? No, zase jo. A to vás netáhlo, nikdy jste k tomu neinklinoval? Jo, tak já jsem taky fotil jako dokument, nebo fotím občas něco a tam to samozřejmě je trošku jako jinak. No, všechno tam se neretušuje a ne. Tam se fotí levnýma foťákama bez retuší.
Můj oblek. A teď ještě k té televizi, tak vy říkáte, že Česko jste neznali, jinak jste v rámci práce museli jezdit všude možně, ne? Ne, no jako po Praze jsem hodně jezdil, ale po světě tak jako klasicky nějak žádný zásadní cestovatel nejsem. Ne, nejste? Ne. Jako ani nechcete být? No, mě se hodně stejská, já jsem taky hodně jako fixovaný. Ano. Vy máte jedno dítě, že jo? Jo. Čekáte další? Jo. To je dcera. To je dcera. No, vidíte. To je taky dcera. Pardon, to jí pomalovala. Se sama nebo vy? Ne, to bylo nějak chvíli ticho doma a pak se objevila. Pak se objevila. Já myslím, že jste ji nezeužil pro své umělecký ty projekty. Ne. No, ona je krásná. No. Tady byl rok, hádám. Teď jí mazanej, co? A tady s tatínkem. No, tady to vypadá, že jste ve výborný náladě. No, my se máme rádi. To musíme docela pracně to posbírat, ne? Docela, jo, no. A ještě nějaký jiný přístroj takhle sbíráte? Já tak jako schromažďuju různý. Jo, vy jste tenhle ten schromažďovač? Knížky. No, knížky. Ležničky? Ne. A žehličky. Žehličky, jo. Ale to těch mám pár jenom. To mě baví taky jako hezký věci. A ty televize, ty mě docela jako... Ne, to je pozoruhodný. A zase na druhou stranu, je máte tak hezky graficky uspořádaný barevně. To jste scháněl ty barvy, nebo jste pak barvil? No, já mám všechny, které se vyrábily, a pak mám nějaký jako rarity, že třeba na Aukru jsem sehnal červenou, která byla ale přemalovaná štětkou na hnědo, že to měl jako takhle. Někdo asi na nějaký chatě schovaná, třeba, no, nebo v nějaký lovecký chatičce asi, nebo já nevím proč. A vy jste to oškrábal do původní? Ne, já to v původním stavu. Jo, čili vy malinko takhle ráno projedete inzerci, jestli se něco neobjeví někde. Já už to moc nejedu, já už jich mám moc a už nějak... No, kolik jich máte tady, asi 20, ne? No, když jsem to naposled počítal, jsem jich měl asi 84. 84? Tak si odevřete elektro. No. Takový nostalgie elektro. Už jsem měl takový krám, jako ze starých časů. Ale tady máte ještě něco, co sbíráte taky? No, to byly jako různý jiný ještě televize. To jsou malý televize. To jsou malý, já jsem jako obecně sbíral přenosné televize, což... Jako vůbec jako... Jako obecně jako téma. Plus teda konkrétně ty mini Tesly a pak ty satelity, to jsou nad tím Tesla satelit. Ano, a to je trošku... taky jako různý boční cesty. Takový sparchantělý jako malý televizky. Přenosný televizky. No tak to byla náhoda, ale vůbec obecně, proč to ty fotografie, co s tím tak prudějí vždycky? A pak to mají stejně na kompitu, tam to může přece vyťupat všecko, vyretušovat. Ale já jsem neprudil, já jsem byl rychle. Ne, počkejte, opuste teďko to naše focení, ale obecně. Jako, rozumíte, člověk si řekne, tak potřebuju moji fotku, dobře, tak tam půjdu, za 4 hodiny to má hotový, se tam postavně vyblejskne, nebo když se mám převlít, nesou hodiny, teď furt pípá, bleská, pípá, furt do toho kouká, že jo, a co tam je, jako, když, já chápu, když se mít nějaký zátiší, nebo něco, když fotí člověka, no tak co tam udělá? Tak za ty prachy obrovský, co to dostáváme, tam musíme nějak něco odpracovat. Tak aby bylo hodně fotek, třeba, že máte 300 fotek, aby si mohli vybrat. To víc. 300 je úplně základ. Jako na portrét? Jasně, v legraci. Prostě se fotí dlouho, to je legrace. To je příjemný pro nás. No pro vás. To si myslím leta. Že pro vás to je příjemný. Ale a teďko ty deštníky pitomí, počkejte, až mi to pípne na nečisto. Jak na nečisto? Dneska je to všechno digitál, kdyby šlo o negativ a to. A digitál, tak... A co se tam může tak proměnit při tý? Já chápu, že zachytí moment nebo světlo, ale ty hodiny tam a pak vám ukáže 500 stejných fotek. Tak to je. Nemůžu vám věřit, protože jste mi nedal argument pořádný. Ty fotky jsou hezčí z toho. Jsou hezčí? Hmm. Jakože ty lidi vypadají líp? Některý. To mě fotili samýma lacinejma věcma teda. To byl nějaký výprodej, hele, co brali na mě. Jsem se jednou sebe dokonce lek, to bylo na billboardu. Jsem říkal, tenhle parchant mi je podobný, pak sice jsem to já. Ale jako v kresbě? No, například. V kresbě, v ostrosti. No ale kdo si to ještě všimne jiný než ten fotograf? No to je otázka, asi jako nikdo moc další, no. Ale... No. Tak nám to dělá radost, my máme rádi ty hračičky a rádi si kupujeme drahý foťáky, tak prostě... No já to vím, no. To je takový jako profesní opojení, že tohle je ta kvalita a ty fotky to pak, že je úplně jiný kafe. No. A já tomu nevěřím. No tak taky nejste fotograf. My tomu věříme.
Ježíš, já vám vůbec nemůžu poradit, já jsem fakt modelky moc jako nikdy nefotil, to se musíte zeptat asi někoho. No ne, tak trošku jste fotil, ne? No trošku, ale blbě. No to já bych mohl začít, když je blbě, já se pak budu zlepšovat, ale jako to chování, tak je to takový háklivý, citlivý trošku, ne? No, kor, když má člověk manželku. To má leckdo, ale... Možná máme každý jinou představu o tom focení, já myslím opravdu focení. No, no co se ptá, co přišli? No jak mám s ní začít s tou modelkou, aby bylo jasný, že jsem trošku profi, nebo že jsem aspoň o tom mluvil s Třeštíkem, jak fotit. Abych jí mohl říct, hele, Třeštík mě říkal jasně a tak dále.